Dnes si představíme hypoxickou terapii a její léčebné účinky. Zahraniční studie prokázaly, že hypoxická terapie pomáhá zmírňovat projevy astmatu, alergií, brání kardiovaskulárním onemocněním, zmírňuje projevy cukrovky druhého typu. Hypoxická terapie představuje vdechování vysokohorského vzduchu v rozmezí 4 až 5 tisíc metrů nad mořem po dobu 3 až 4 minut s pauzami, kdy se vdechuje kyslík z okolního prostředí. V rámci jednoho sezení se tento cyklus opakuje zhruba 5x. Celá jedna terapie se skládá přibližně z 15 sezení.